Jedem hoši, to je jeden. A tady uděláme druhý. Ale tady bych to mohl udělat takhle, ať furt neplejtvám ty sklady. Tady jsem se dlouho nedíval na nic, tady to vypadá jak, tady to vypadá, že ty ryby asi nebudeme moc prodávat dál. Brambor máme úplně neskutečně moc, šnapsu taky, hadru taky, všechno tady máme, to je různý, z toho máme taky moc. Ty ocely máme dost. Sladu máme spousta, já tady dělám slad nebo co? Já tady nedělám slad, ale mám ho tady 350, jako, ok. Nedělám, aha, my jsme tady započali produkci. Proč, prosím pěkně, mám tady pivovary snad? Nemám, nebo že bych ho chtěl vozit sem, hle, kolik máme sladu tady? Víc než dost. Já nevím, já se v tom už nevyznám, je to moc velký bordel. Moc velký bordel, hele, tady. 12,500 lidí, to je krásný. Tohle bych chtěl ještě odemknout, ale to asi nedáme, protože na to nemáme lidi tady. Jak to můžete? Jo, vlastně, jo, ono se to nepočítá na jeden ostrov, ale na všechny ostrovy, že jo. Ne, on this island, to se počítá na tomhle ostrově. No, to se počítá na jednom ostrově. To by mě zajímalo, jak to máte jako dosáhnout v případě nějakých menších ostrovů. Když hrajete na nějakou větší obtížnost, máte menší ostrovy, tak jako jak toho dosáhnu, abych měl 3000 inženýrů? To úplně nevím, ale pojďme asi udělat. Jo, tady to bude dost blbý, protože tady je ta trať. Do prkínka! Uděláme menší obchvat. Ne. Uj. Tak. Budeš mít ostrov jenom s inženýrama a všechno budeš dělat na ostatních ostrovech. To je pravda, no. To je pravda, ale to je takový, to se mi jako při představě, že všechno tady budu muset zbourat a přestěhovat vedle na jiný ostrovy, tak se mi z toho dělá mdlo. Tak se mi z toho krapet dělá mdlo teda, to vám povím. Nemocnice tak tak. Kde jsou policajti? Jo, tady ne. To je tak na dva policajty, jedni tady a jedni tam. Taky dáme sem. To se ti chce, viď? No, je, jako, určitě no. Hele, na druhou stranu brambory tady asi nepotřebujeme, co? Když máme takovou megaprodukci vedle. Pojďme to odstranit. Pro jistotu zatím jenom 3 farmy. Pojďme upgradeovat ty chudáky tady. Je, sousedka zase řve na děti, to je super. Tyba, taková chvilka klidu ve hře a hnedka co první uslyším je sousedka, jak řve na děti. Artisany můžeme upgradeovat.
Not possibly. Au. To bylo, to jsem si myslel, že bude víc. Kde máme nějaký farmáře? Tebe, ježišmarja, musím upgradeovat, ty tady strašíš. Jo, my nemáme dřevo, proto nemůžeme upgradeovat. Ajajaj. Ajajaj. Co jsi zač? Ty jsi fregata. Ne. Co tady za... Bordel. Pojď sem, tady je dřevo určitě dost. 218. Tady je ho víc. Ježiš, tady je 300, je to blíž. Zpět. Otoč se, jdeš sem. Jo. Pojedeš sem. Nabereš to všechno. Ještě na to vyupgradeujeme, hele. Uvidíme. To bude vyžadovat ještě víc. Ještě víc věcí. Než zvládáme určitě. Ty brambory tady jsou na tom jak? Ty brambory tady na tom jsou... Tady máme jenom 4 farmy bramborový. To mám pocit, že to bude málo, hele, co? Kolik vezme... Brambor. Počkej, to se tady nedozvím teďka. Kolik je brambor tady? 35 vezeme. Tady je dost brambor, ale bude to klesat. Hele, přestaň to prodávat. To za prvý. To přestaň asi taky prodávat. Vy byste mohli ale spustit výrobu. Děkuju. My nemáme tohle, proč nemáme tohle? Máme tohle, jenom tam to není ještě zavezený. Kolik toho máme? Filament 13. Jo, spuste to. Tak a upgradeujte mě, jasně, upgradeujte mě. Dia, nemáme. Ahoj, Skabone, vítej. A jo, dobře se vede, dobře. Co to je, jak je? Jak se daří? Já. Kostel, vidíš to? Kostel. Kostel tady je. Jo, ten je tady, to je blízko. Hele, expedice se dlouho neozvaly. Ne, to byla pirátská. Vždyť jsem to zadal. A ta záchrana... Ona dojela na konec mapy. Ta loď. Ta je na konci mapy úplně jako, že jede na tu expedici. A pak se zastavila a přerušila expedici. Nebudu se... Ale až na víkend, který byl skvělý, tak to stojí za dvě, ne dokonce za tři věci v práci, je to masakr teď, ajajaj. Ajajaj. O, oh, přesně 1000 inženýrů. A ono to je vždycky chvilku masakr, ne, a pak se to zlepší. Zase pak zase bude dobře. 10 000 plusů. Přivezli room, ne, že jsme tak jako v plusu. Ne, my máme žárovky. První žárovky. Jedna žárovka, pojďte si našroubovat. Dobrá, proto jsme tak v plusu. Jo. Hele, brambory jak klesají, takže budeme muset začít vozit víc brambor. Dáme to na 50 brambory. To mýdlo, máme to mýdlo už tady zase, nebo už zase nemáme mýdlo? Že máme mýdla dost. Písek máme, sklo máme, okna máme, guláš, konzervy máme.
Rum se naplňuje, hele. Ty kožichy tady přestáváme mít. Tohle všechno máme, brýle máme, kola máme, hodinky máme. Žárovky už máme taky dvě, to je super. No, automobilky začínají dělat nové modely, které se představí za 5 let, takže mě čeká masakr tak další 2-3 roky. Ale tak zase jako... To jsem chtěl říct zase jako lepší, když ta práce je, že jo, ale tak zase člověk nechce mít asi úplný masakry, že jo, v práci. Takový klid a pohoda by byly lepší, ne? Asi. Jo, já nemám zase, kde je ta loď, dej to sem. Jo. Dejte mi všechny prkna, který máte, všechny prkna, díky. A jedem. Co jsi zač? Jo, ty jsi z Nového světa. Naval doutníky, šampáňu a čokoládu. Uděláme si party. Koule, mám doktora přitáhnout ke mně do práce, aby se nenudil. To je dobrý. Nesázel bych na to, díky koule, díky. Já myslím, že to je hele dobrý. Přesunem tě zpátky do Nového světa, protože tady seš mi k ničemu. Tady si můžu vybudovat rychle nové lodě. Tak. Ještě potřebujeme pár... A competitor's island is under siege. Co nám chybí? To nenapíše. To je zajímavý, že vpravo teďka. Když nemám suroviny, jo, tady vpravo si všímejte. Když nemám suroviny, tak se tam nenapíše, ty suroviny, které já potřebuju na to. Ale když můžu upgradeovat, tak se to tam napíše, jo, hele, teď se tady píše. Tady tohle nemůžu, tak se to tam nenapíše. Ne, aby se to tam napsalo a ukázalo mi to, který suroviny mi chybí na ten upgrade. Ono se tam prostě, ale teď se tam zase napsalo. To není normální, ale. Zlá koule, zlá. Modely, které představí za 5 let, hele, tyjo. Co pak nám představí za 5 let? Půjde asi klečet na hambu do koula. Do kouta. 10 000 příjmy. Jo, hele, vidíš, 10 000 příjmy. 13 000 lidí, 600 000 peněz. Dělej, jeď. Tak, vylož to. Potřebujeme upgradeovat. Máme dříví, jdeme na to a koho upgradeujeme? Nějaký dělníky ještě tady, ty jste, už nemůžete. Jo, ne, dělníky tady tyhle. Tak a ještě třeba nějaký dělníky tady vás. A potřebujeme nějaký artisany upgradeovat. Tady se myslím, že šlo. OK. Ještě máme někde takový hezký baráčky na upgrade. Nechci celou čtvrť zase. Je, můžeme dva. Ale tak což. Děláme takhle. To by nám to ještě stačit asi nebude. Tu. Tak, teď. Hele, 12 000 příjmy. Stoupne to na 13. Za chvilku nám klekne ekonomika, protože ty lidi budou vyžadovat tolik surovin, že my to nemáme jak...
15 tisíc, 16 tisíc skoro na tomhle ostrově příjem, celkově 13 tisíc. Jenom z inženýrů tady bereme 26 800. Tady máme karneval. Ok, tady je bonus income, proto taky. Aspoň bomba příjmy, to ti říct nemůžu, ale třeba představil srač. Tak ty máš podepsanou NDA, Non-Disclosure Agreement. Ale Volkswagen se chce soustředit na elektřinu, ne? Na auta na elektriku. Teda aspoň to nějak jakože zahlásili, co vím, takže předpokládám, že budou představovat teďka tohle. Že někde psali, že to je taková jako sázka. Když se podílíš na vývoji, tak je to jasný. Ty vole, na vývoji, no tak to je krásný. No chce, ale ty auto jsou totálně mimo mísu. No. Já nevím, jestli je, co se elektriky týče schopnej někdo jiný, jakoby technologicky, než Tesla. Protože mi přijde, že Tesla zase jde jako až jako mega dopředu a nezvládá to, co si vždycky má nějaký předsevzetí, technologický pokroky a tohle, a pak to nezvládají. A ostatní automobilky jsou zase tak zaprděný, že na to jdou tak zastarale pomalu, že je to jako oproti té Tesle jako kdyby srovnání prvních aut a povozu s koněm. Toyota. Yeah. No chce. Podle mě to VW položí tohle. To ukáže čas, no. Se uvidí. Co tady dělám? Nic tady nedělám. Tady se chci podívat. No, musíme počkat, jak se projeví poptávka, nabídka, teda spíš poptávka jenom. Brambory teda. Wow. Hadry půjdou dolů. By mě zajímalo, jestli tyhle lidi. A oni to nechtějí vlastně, ok. Oni chtějí elektřinu, což mi přidá inženýry, a chtějí banku, což mi přidá těžký příjem. Takže pojďme postavit, můžu postavit banku už? Yes, a postavíme banku. Wow, to je mega. To se sem nevleze nikam, to si dělají srandu. A tak si postavit do centra. Já nechci bourat, ale. To bych musel postavit, to mi se tam fakt nevleze, ty kráso. Ni, tak to postavíme tady. Oj, sem se to vleze. Jo, ok. Táhněte špíny, teda milí obyvatelé. Ty kráso. Kde je předek? Tady. Achievement. To je ta, co chystá, jo? Že bude válcovat trh. Wow. Tak jako ještě jako aby Japonci neměli technologický náskok, že jo? Na druhou stranu. To je krásný. Počkej, máme expedici. Jo, máte víru, blablabla, ok. Jasně, pokračujte v cestě, díky. Tak, dělej textury, načtěte se. Ale je to trochu divný, taková megabanka ve čtvrti farmářů, no já vím, no a tady ještě těžíme jíl. Hold, se mi to nikam jinam nevleze, ale nebude to čtvrť farmářů navždy. Bychom mohli přestat dělat i tu vlnu.
jsme na tom s vlnou. Já bych chtěl mít nějaký přehled, tady si otevřít tady někde tlačítko suroviny. Jo, mít tlačítko suroviny a teď si to otevřít a ty tam mít vypsaný ostrov Dudame, ostrov Mayence, ostrov ten Netcapping a seznam všech těch surovin. Oh, wow, ok. Jsou nějaký jako důležitý lidi, jo? Dobrý. A mít tam komplet výpis, stejný vlastně jako jsou věci tady, jo? Plusy, mínusy, co vám přibývá, co vám ubývá a tak dále. A já musím jít strašně rychle na záchod, takže za chvilku jsem zpět. Doktore, ty při streamu ještě nepoužíváš plenky. Zkoušel jsem láhev, ale někteří diváci si stěžovali na ten zvuk, když čurám do láhve, že se jim pak chce taky, takže jsem to musel zrušit, no. Plenka je bezslyšná, ale hele. No vidíš to. Tak budu muset zařadit plenky do rozpočtu. Dám na příště donate cíl, plenky. Jo, a rum je v háji. My jsme takovým způsobem pokročili v tom našem tady městě, že se z toho všichni ožrali a přišli jsme o veškerý zásoby rumu. dobrá. Takže, naše obchodní cesty vypadají jak? Takhle, jinak. Mayence. Hele, poslyš Mayence, kolik máš vlny? Dost vlny i dost oblečení. Výborně. Takže vezmeme Clipra z Mayence, nebo Clipra na Mayence. Máme jako volnou Mayence. OK. Máme tři obchodní trasy a všechny tři jsou plný. Takže potřebujeme nový Clipry. Jeden Clipr. Druhý Clipr nevyrobím, protože na to nemám dělníky. OK, takže uděláme jeden. Proč vyrábět Clipry, když si můžu koupit, že? To je zase taková otázka. U té banky to musíme trošku skulturnit, takže... Máte Clipr? To je fregata, to nechci. To je fregata, já... Tohle je Clipr, ne? Ne. Vypadá to Clipr, OK. A tohle nemáš na prodej? To nemáš na prodej. To je quest, to nechci. Co ty? Ty máš jenom quest. Prkínka. Já to myslím vážně, Fanger, doufám, že jo. Co? Mi něco uniklo? A ujedeme jim s nejpomalejší lodí dobře, tady teda nic není, ne. Ty taky nemáš nic na prodej. Má dvě fregaty, já nechci fregaty, prkínka. Tak budeme muset čekat, až se to vyrobí. Co tady, počkej, tady máme lodinici, když jsem blbej, tady máme lodinici, Clipra mi vyrob, tak dobrý, díky. Cool. Jak jsme na tom s uhlím a s železem a takovýma těma ale nesmysla. Uhlí, dobrý, železo, super. Co chceš? Ne, edit. Já, teď jsem se trefil konečně. To dej tady. Co je tady? Co je tohle? Propaganda. Už se to začíná docela tady silně hrotit, ty kráso. Wow, what the hell? Publish. Kde, co, jak, proč? Censorship is not always. Jo, v kolonii. Wow. Ten zelený
parchanci to tady docela dává. To bylo o té flašce, okej. Okay. influence bonus. Ha. A za co? To mi už neřekne. Ha, farší ta neřekne, ta hra. Teďka, já bych mohl tuhle cargo ship udělat vlastně. Jo. Víď jsem blbej. Teď můžu dělat tohle. Ale tohle je rychlejší. Jak se to jmenuje? Chennai, no to bude. Já je můžu připojit k těm existujícím, ale mně přijde, že by to zasekávalo dost, asi tak uděláme nový. Takže mi hoď oblečení rovnou asi, odsaď. Asi všechno? Asi 50 dáme? Asi jo. Tam nebude stačit výroba, ale... Tím pádem ale tady zbouráme určitě nějaký tyhle farmy. Ale tref se, tak. Tyhle farmy a zbouráme... To jsou na hadry, že jo? Yes. Zbouráme tohle. Tady nebude tak kritická, tak kritický nedostatek, když ono se to projeví až časem. My tady máme málo těch ovčích farem. Ale my... Dovážíme jenom tohle vlastně, okej. Okay. Jaj! Jsem tady zapomněl. Vás taky bourám, hoši, vás taky bourám. Tady máme 4 hadrárny. Ale přestaňte kejhat tady, husi. Tak zbouráme i tohle. Zbouráme i toto. Tím pádem máme strašně moc vesničanů. To znamená, tady zvelebíme okolí naší nové krásné banky. Můžeme zvelebovat... Zvelebovat, vždycky vzpomenu na velebu. Z... 17, 18 tisíc bude. Dostaneme se na 20 tisíc. Dostaneme se na 20 tisíc. Bychom mohli, co? Expedice. To je zajímavé, že mi nechodí hlášky o té druhé expedice. Yep. Protože chodí jenom jedna, ta druhá z té zprávy nechodí. Okay, tak hlavně, že to skvěle funguje všechno. Co je tohle z toho? Okna, to bych chtěl spustit asi, co? The festival has ended. Festival skončil, sakra, bonus peněz. Druhá je asi nezjesná. Ne, to jen ta hra nefunguje. Pff, jak má. Wow, šnaps a brambory. Šnaps klesá, brambory klesají. Kolik je brambor zde? Brambory tady jsou v pohodě, i když klesá produkce trošku. Kolik vozíme těch brambor? 50, že? 50 už. To leda přidat, jak se to jmenuje, Morning Dew, to přiřadíme asi. Škoda, že tady nejde jako podle těch typů těch lodí. Morning Dew, tak.
A dej mi brambory zase. Stovku brambor voz. Hele, OK, takže tady vidíme, že nečeká na toho předchozího klipra. Wait, what the fuck? Ready for a challenge. Ona naložila to, co měla ta loď, ono jim to je jedno, oni to nemají rozdělený. Oni nakládají to samý dvakrát. Earl of Sandwich? Je to ono? No jasně, že to je ono, oni nakládají... To je hodně, hodně pitomý, ale... Jakes. Tak to jsme nezvládli, tuhle expedici. Takže, kde pak máme tu... toho klipra našeho milýho, rozmilýho, novýho Morning Dew. Kde seš Morning Dew? On trade roads, Morning Dew, kde seš, tu seš. Jo. Hele, tebe musím manuálně teda evidentně ovládat. Ty kráso, tak to je hodně blbý. To je hodně blbý, že to takhle funguje. Oni se... How about a cup of coffee? You've been playing for 2 hours. Spokojený. Ik. To je to hodně sko... tady to hodně skopečka. Co, to už byly 2 hodiny? Ještě se nám tam vejdou tak 2 farmy. Vidím takhle. Ready for a challenge. Jo, tak obchodní cesty jsou tady fakt na palici. Tak. Accept. Až na to, že jsem neupravil tohle. Accept. Díky. Tím pádem vezmeme tebe, vytvoříme novou cestu a... Mayans, nalož. Hele, nalož 30, to bude stačit asi. Tady. Vylož. Accept. Děkuji. Complete stop. Ty toho poradu nemít, tak ani nevím, kolik je hodin. No, to já taky kolikrát ne. Hele, to je dobrý, z 16 tisíc jsme na 2 tisíc a jdeme dolů. Jej! Úžasný. Expedice se vrátila.
A už to zase stoupá, to znamená co? Jsme dovezli rum nebo co? Tak jedna expedice dopadla blbě, druhá expedice, jak to dopadne? OK, tahle zatím vypadá to zvládá všechno na jedničku. Jo, nemáme šicí stroje, nemáme kožichy a rum rozhodně není. Šicí stroje, kde máme šicí stroje? Tamhle máme jedny, OK. Potřebujeme dřevo a potřebujeme ty cihličky. A ty nezvládáme vyrábět. Brambory jsou v klidu, hadry budou taky v klidu, ryby jsou super na tom a uhlí je na tom blbě, přestat prodávat, stejně žádný neprodáváme asi. A ty kožichy jsou na tom bledě, ale to je jedna zastavená, ne, tady fabrika na ty kožichy. Yes. Jo, a my nemáme, my nemáme artisany, stačit více než dostatečně. Tak jo. Dosáhneme milion peněz. Tím jsme odemkli všechno. Ne, ještě potřebujeme 2,5. Ještě potřebujeme ty inženýry. Ještě potřebujeme 430 inženýrů, abychom měli tohle. To teďka nedáme asi. Shit. To budeme muset ještě chvilku hrát a chvilku si tady hrát škatulata s těma surovinama asi. Hlavně ten rum přidat. Hlavně... Táhni. Hlavně ten rum přidat. Jak vypadá produkce rumu na Novém světě? Vypadá tak, že... 49. No, teď otázka, kde jsou ty lodě. A jak vypadá cukrová třtina? 0! Oh, wow. Ha, my nemáme farmáře. To by mělo stačit? A ještě pro jistotu do budoucna. Takže jo. Ne, kde je ta loď? Tady máme. Tohle pošlem do Nového světa a... To nám bude vozit náklady, protože to je rychlý jako prase. Takže nám to bude vozit rum. Takže postavíme další. 20 těch travers a 20 těch parních strojů. Párních strojů máme 50, ok, to nic moc. Na Ingoně. Milion peněz vlastníma silama jsme dokázali udělat, krásný. To je paráda a jo, to nám schází furt. Šicí stroje, to by mělo snad vyrovnat, ne? Tady máme dvě ty. A na tohle potřebujeme co?
Počkej, což to dělá? Maintenance console. Okay. Látku a kožešiny. A těch máme kolik? Látka v pohodě. Kožešina v pohodě. Kolik to chce lidí? 200 artisanů, to si dělají srandu. To je drahý jako prase. Nebo... na lidský nákladný. Tady jsem celou cestu neměl lidičky. No to asi nemusí být propojený, ale proč ne? Máme nějak jako ropu? Vůbec jako ropu jako nemáme. Budeme muset začít dovážet pořádně. Jo, takže příště budeme dovážet ropu, příště překopeme ty cesty obchodní z nového světa, kam dáme ty nový parní lodě a... Jo. Kolik máme kol? Kola asi trpějí, co? Trpějí, protože on to potřebuje elektřinu a tady to fakt špatný na tu, s tou elektřinou. To znamená, já přemýšlím, že to přesunu asi někam sem. Tady je elektřina, a teď už tady taky. Nevím, uvidíme. Uvidíme. Příjmy slušný, prachy taky. Je toho dost. Takže já to uložím pro dnešek a to bude asi tak vše. Tak já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tenhle záznam a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.